Mám. Ano. Ano. Ano, vím. Hraju extraligu. Extraligu? Českou. První liga, ne? Extraliga. No dobrý. Vím, že profesionální úroveň, nějaká liga. Šafr Radek, Spelka Martin, Flekač Martin, Gianni Kadera, Šedý Vlk. Stačí? Jo, bohatě. Spelka, Rucek, Flekač. Ty! Radek Šafr, Martin Spelka. Martin Flekáč, Radek Šafr, já už nevím. Hraje se semifinále s Karlovými Vary doma. Vím, že jde o postup nějaký, že jo? Jako, je tam playoff nějaký, ne? Je to takový playoff s Karlovými Varama. To vůbec nevím. Ne. Ano, určitě. Možná, když mi to někdo vysvětlí, o co půjde, jestli to bude opravdu dobrý, tak se přijdu podívat.